Wendy, když medituji třeba podle Joe Dispenzy nebo se otužuji podle Wima Hofa, mám počase pocit takového zaseknutí. Čím to je? Chtěla bych podotknout, že tento dopis, tento vzkaz nebo dotaz psala žena a tady je velmi zásadní rozdíl v odpovědi. U muže bych odpověděla něco úplně jiného než u ženy. A musíme si uvědomit, že mužská energie je elektrická a ženská energie je magnetická. Popíšu více. Ve zkratce bych to řekla tak, že jakoukoliv techniku vymyslí muž, tak je pro muže, ale není pro ženy. Protože muž potřebuje mít začátek, to znamená nějakou vizi, nějaký impuls a ten impuls od něho přichází zvenčí. Od kamaráda, z nějakého filmu, něco se mu líbí, něco ho nadchlo, něco ho motivovalo. A zároveň ten muž si ale musí dát i cíl. Takže on si tu svoji vizi uspůsobí podle svých potřeb, podle toho, co by chtěl, čeho by chtěl dosáhnout, co chce dokázat. A ten prostor mezi tím je právě ten elektrický, protože vemte si, elektrický proud, pakliže má začátek, ale nemá konec, kde by se zachytil, tak se vlastně rozplizne v prostoru. To rozpliznutí v prostoru se děje mužům, kteří právě hodně meditují, hodně se zaměřují na takovou tu psychoenergetickou práci, převážně navštěvují takové ty různé rituály, a znamená to, že to všechno nechávají na tom vesmíru a jejich energie se rozplizne. Když ten muž má cíl a za tím cílem si jde, tak ta jeho elektrická energie ho tam krásně vede. A k tomu slouží třeba meditace Joe Dispenzy, které opravdu vedou tu energii směrem nahoru, zacílí, zaciklí, teď tady se tvoří. Jo, sami si to můžete vyzkoušet, jaké to je. A tohle je pro ty muže opravdu velmi důležité a vlastně jako zásadní krok při práci na sobě. To samé Wim Hof dechem kumuluje nějakou svou elektrickou energii, která zacílí do jistého bodu a potom se těm lidem dobře tvoří a manifestuje v realitě. Když však toto udělá žena, tak jí to svým způsobem do určitého času může fungovat, protože spousta žen jede více v mužské energii. Takže se může zdát, že ano, dostalo mě to, pomohlo mi to, dostalo mi to do určitého nějakého cíle a ano, rozumím tomu. Nebo to může fungovat u lidí, kteří byli třeba úplně v prdeli, úplně zaseknutí a použijou mužskou techniku, tak je to taky samozřejmě probudí, je tam takový jistý elektrický zážeh. Ale žádná žena nemůže mužskou techniku, ať je jakákoliv, ať je jakkoliv oslavovaná, ať je jakkoliv adorovaná dokonce, tak ji nemůže používat stabilně, protože to kompletně naruší její magnetický systém. Představte si, že ženské pole je magnetické. To znamená, nemám tady začátek a konec a mezi tím prostě probíhá zážeh, ale je tady magnetické pole. A to magnetické pole je plné všeho. Je plné všech možností, které ta daná bytost si zvolila pro misi v tomto těle a na této planetě, v tomto časovém období. Všechno tam je dostupné. A ta žena nemůže udělat to, že zacílí bleskem prostě na nějakou tu situaci, protože to nejde. Naopak, v magnetickém poli je to tak, že ten impuls přichází do těla té ženy a ta žena udělá, ježiš, to by bylo třeba super mít Ferrari. Jo? Budeme to dělat na takových banálních případech. To bylo super mít Ferrari, já bych se v tom cítila dobře, to by bylo perfektní. A jelikož ten impuls přichází zvenčí, to znamená z jejího magnetického pole, které je uspůsobené jejímu plánu na Zemi, tak i to, že bude mít to Ferrari, že jí to přišlo jako impuls a ona zatím jde, nebo tomu už poskytuje prostor ve svém životě, tak tam bude mít všechny dispozice k tomu, aby se to stalo. Naprosto všechno může jako ladně plynout k tomu, aby měla červené Ferrari. Takže žena si nedává cíl z ega. Muž ano, muž si může dát cíl z ega. Řekne si, ty vole, prostě můj soused má prostě parádní třípatrový barák, já do toho šlápnu a já budu mít čtyřpatrový. A jde zatím, protože je stavěný na dlouhodobý stres, mu to funguje, prostě jakmile do toho dá určitou píli, určitou disciplínu, tak je schopen dosáhnout téměř čehokoliv.
Zatímco žena, když se vydá tímto způsobem a z ega si dá plán, tak sama cítí, že tam není takový progres. Protože se navíc začne třeba porovnávat s mužskými kolegy. Dejme tomu, že jedete na nějaký parádní retreat, na mindset, na trénování vaší mysli. A budou tam mužští kolegové a vy uvidíte po nějaké době, že opravdu dosahují jako horentních výsledků. Jo? A vy si budete říkat, tak co dělám blbě, tak já začnu meditovat víc, nebo začnu si zapisovat víc, začnu fungovat v oblastech, jako začnu fungovat více disciplinovaně. Tu ženu to zabije, protože ona vlastně tím elektrickým proudem si uhasíná svoji magnetickou, to není ani proud, je to takový magnetické flow, magnetická energie. A jakým způsobem teda může fungovat žena? No, dámy, máme to mnohem jednodušší, protože my vlastně opravdu nemusíme zacilovat nikam, jako to dělají muži, to nechme jim to jde výborně, ale my skutečně čekáme na impulzy. A ty impulzy jsou nám v plné síle přístupny kdykoliv, pokaždé, jako není tam nic, co by jako dávkovalo nám ty impulzy, ale my sami těm impulzům zamezujeme tím, že neodpočíváme, že stresujeme svoje tělo a nemáme rovnováhu mezi pohybem a odpočinkem. Myslím si, že u zdravého těla, zdravého, čirého, čilého člověka je ta rovnováha mezi odpočinkem a nebo pohybem a odpočinkem třeba 60-40, jo? 40% věnují aktivně odpočinku, 60% věnují aktivně pohybu. Můžeme si to různě zvyšovat podle toho, jestli je vám 20 nebo 40. Ideální je, když potom ten člověk stárne, tak aby to bylo aspoň 50-50, ale aby si udržoval tu rovnováhu, protože ta rovnováha zapříčinuje i rovnováhu našeho hormonálního systému, který pro příjem těch impulzů je velice důležitý. To tělo musí být naladěné na to, aby ten impuls umělo přijímat. A my ta těla vyčerpáváme pořád. Pořád se snažíme dělat to tím mužským způsobem všecko. A já neříkám, já sama dělám věci vesměs jako mužským způsobem, takovou tou mužskou energii, ale z podstaty magnetické energie. Já jsem velmi impulzivní člověk a mám ráda, jsem možná někdy v určité dny, bych se nazvala třeba, že jsem i workaholic, jo? Ne, že se teda věnuji nutně jako firemním věcem, ale pořád jsem zvyklá něco dělat, pořád jsem v pohybu, pořád jako baví mě to, ohromně mě to baví. A jsou dny, kdy jsem schopna stihnout 10x víc než kdokoliv jiný. Protože umím rovnovážně používat tu svoji mužskou a ženskou energii. Je už mi to vlastní, už se to vlastně děje samo. Zatímco spousta žen tu svoji energii přečerpává, nevěnuje dostatek času odpočinku, nevěnuje tělu odpočinek při menstruaci a tím příjem těch impulzů je značně omezen. Takže když my dodržíme tady ty jednoduché kroky, děvčata, tak my si pak nemusíme dělat zápisky. My pak nemusíme dělat každé ráno půlhodinové, hodinové meditace na náš záměr. My se můžeme zabývat jenom tím, co se nám zdálo. Můžeme si rozklíčovat naše sny, můžeme si rozklíčovat naše emoce, pocity a to úplně stačí k tomu, aby jsme došli k nějakému záměru. A jestliže mám ve svém životě mít něco víc, než zrovna mám, a dodám tělu dostatek rovnováhy v odpočinku a v pohybu, tak mi přijde samovolně, co mám dělat. Najednou prostě tohle. Jaj, to by se mi líbilo, kdybych tohle měla, tohle udělala, tohle prožila. A to je přesně ten impuls, za kterým my jdeme. A potom ano, my musíme vykonat tělem ten krok, že samo se to neudělá. Tělem vykonáme ten první krok a pak už je nám zase poskytnuta energie, která už nás dovleče na to správné místo.